Vítejte na Špacíru. Dnes se budeme toulat po městě, které má místo ulic vodní kanály. Místo taxíku tady jezdí lodičky. Zkrátka, vítejte v Benátkách. Oni se dostali do bažiny, utíkali před Huny, před Langobardy a naučili se domy stavět na kůlech. Začali ovládat delty řek, začali ovládat středozemní Jaderské moře. No a naučili se obchodovat, to je asi to nejdůležitější. Zpočátku to byl obchod se solí s otroky, no a následovalo hlavně bohaté luxusní zboží z Cařihradu. A koření samozřejmě, oni obchodovali s kořením. No a tím vlastně vznikla velmoc Benátek, stávala se z nich La Serenissima, nejjasnější republika benátská. Co se nachází v Benátkách v laguně, je to 118 ostrovů. Nalezneme tady asi 160 kanálů, no a přibližně 400 mostů. Dohromady přibližně 1500 budov, z toho asi 900 jsou paláce, asi 100 budov jsou kostely, některé odsvěcené, některé stále fungující, no a 170 kampanil, zvonic, což si myslím, že je zajímavé. Na tu nejvyšší kampanilu se můžeme vyjet podívat výtahem. Ano, nejprve byly schody, teď už pouze možná cesta výtahem, je nejvyšší, má 98,5 metru. Vznik vlastně této kampanily pochází z roku 912 a vydržela nám téměř 1000 let. No a San Marco, tedy náměstí San Marco, také katedrála a ostatky svatého Marka. Ostatky sem byly převezeny z Alexandrie. Alexandrii okupovali muslimové a stalo se tak v roce 828. Je to zajímavé, že dva benáčtí kupci tam byli vysláni, aby propašovali ostatky, protože Benátky potřebovali nového patrona. No a podařilo se jim to docela šalamounsky, že oni ty kosti naskládali do koše a na ně dali vepřové maso. No a víme, že muslimové vepřové maso příliš neholdují, dokonce tohle již zapáchalo, takže oni neradi se v tom vlastně pohrabali, aby zkontrolovali, zda ten koš je plný vepřového masa, čímž byla odbyta celní prohlídka, no a ostatky mohli přivést sem do Benátek. A když je přivezli, tak byla potřeba vystavět svatostánek důstojný, aby mohli ostatky odpočívat. Tenhle hrbáč je asi nejoblíbenějším hrbáčem v celých Benátkách. Měli ho rádi zejména nepoctiví obchodníci, protože když se přišlo na to, že podvádějí, dávají špatnou míru nebo špatně účtují, tak dostali jako trest přeběhnout úplně nazí z náměstí San Marco až sem k tomuhle hrbáči a cestou je mohli lidé za trest bičovat a bít. A tak, když už viděli v cíli tohohle hrbáče, poklonili se mu, políbili ho a tím byl jejich trest odčiněn. Tak proto je tak oblíbený. A teď teda k těm praktickým věcem, které se můžou hodit. Vaporetto, městská doprava po vodě. Ano, tady jsou zakázané veškeré automobily, tady jediná možnost je po lodích. Takže koupíte si lístek na Vaporetto a jezdíte si, jak často chcete. Kolik stojí taková lítačka na Vaporetto? Máte možnosti na jeden den, na dva, na tři. Jednotlivá jízda, jenom dojedete na určité místo, je 7 euro. Zpáteční jízdenka je za 15 euro a jednodenní za 20. To už se vyplatí, když čekáte, že budete jezdit více spoji. My máme dvoudenní a to je za 30 euro. No a když už jsem v Benátkách chtěl využít službu gondoliérů? Je to možné, není to laciná záležitost, vlastně gondoly stojí 80 euro na půl hodiny. Udělají vám půlhodinovou projížďku, no ale samozřejmě pokud byste chtěl nějakou takovou tu známou serenádu, aby vám ještě zaspívali, vše je za příplatek. Zkrátka v Benátkách se za všechno platí, platí se tady prý dokonce i za toalety. Ano, a není to nějaká nízká částka, euro 50. A není ještě jednoduché ty toalety nalézt. Buď jsou zavřené, nebo jsou skryté v uličkách. To jsme si všimli dneska. Ano, ano. Takže nejjednodušší jít do baru a dát si třeba kávu. Italové a káva, to samozřejmě patří k sobě. No a když si dáte kávu na baru,
zaplatíte za kávu euro 10, euro 20 a vyjde vás to ještě laceněji než veřejné toalety. A to už je z toho dnešního špacírování úplně všechno. Pořádně nás po celém dni rozbolely nohy, takže použijeme Vaporetto a vydáme se za odpočinkem. A vy si nás nezapomeňte zase příště naladit. Na viděnou.